co skrývají zombíčky, na plameny svíčky, zatoupilej holubec, nebo jen čau. Tak odplul ten prvý, ten zváčený krví, ani kouťovou panenku nezanechal. Otevři oči, ty uspěchaná, dámo uplakaná. Tak otevři oči, ta hloupá noc skončí, a mír je mezi náma. Už si oblekni šaty a řetízek zlatý a umí se půl